A ako som povedal, naše dve party pôjdu cez D-čkovú líniu, Perničková Falconová parta pôjde cez sedmičku, cez osmičku, cez Tam sedmičku, letíš? pardon, cez šestku, sedmičku a Rangetka pôjdu normálne znova na štvorku. Tak oni už jsou tady nahoře. Aha. Já vás přes ty piny neviděla, sorry. Budeme přes sedmičku, jo. Už tam dostaneme hrozný kotel, jo. Počkáme ešte furt, nech sa ľudia regrupne. Na devítce pak jde udělat Summon Gate, jo. Tak super, dobre. 48 Ešte online. počkáme furt na regroup, minimálne v mojich dvoch partách to furt nevedia urobiť ľudia. Falcon, vy ste tam ready? Obidve party? Môžete skákať cez šestku? Můžeme, ano, vidím, že je tady Perník. Dobre, takže ideme na 3, 2, 1, teraz ideme všetci, naraz. Remedička, nezabudnite na remedička. Nahoru, pojďte nahoru. Provázky. Já se ani nepohnu, jako. Dobre, a dobiehame zatiaľ. Aký si tam ešte? Se prostě roztočí ty vole kordy kušáčů, ty vole. Tak na něj skočíme. A oni jsou dva, no. Tak ne. Ešte furt dobiehame takisto tie party, ako mali sa regroupovať. Regroupníte. Regroup, dobre, tak regroup. Pak rychlý výmazy, to se mi nelíbí, tady to. Regroup a všetci dáme regroup na dvojke. Každý Vyskúšame vždycky, všetci, než tam doletíš. z vrchu ísť. Dobíhání je strašně dlouhý, no. Jo. Dávame hard regroup na dvojke a trojke. Hráč je pri nás, tak má byť zabitý, nevadí. Ešte furt dáme regroup na dvojke. Melee party pôjdu primárne cez trojku, ostatní pôjdu cez dvojku. Buď pomixované party, alebo ostatok. Dobre. Ešte furt je nás, mám pocit, málo, ešte furt dochádzajú ľudia. Ešte 6 ľudí minimálne sem ide. Dobre. Vexi, už si tu, či ešte nie? Dobre. A mě se tam zkuste splitnout, ať Dobre, dostaneš dolietávajú všichni vás. posledný. Super. Dobre, už si tu Vexi?
Dobre, ideme za 3, 2, 1, Měli bychom jít zaskakujeme přes na A2, nás A2. z dvojky, No, z už trojky. stačí. A2 jdem. Tak nic. Jo. Jasně. Lásky. A používajte aj tie tornáda instantne. OK, tá možnosť tam hodíte tornádo dole. Ke stoneu. Budou po mně asi dost. Niekto sa tam snaží preberať. A dobiehame. Je. Neviem, aký zázrak si to prebral, ale dobiehame. Pokiaľ je tam možnosť, niekto z advizorov kľudne využite Insta Resurrect. Heal na mě, heal na mě. Dobehnúť kľudne aj cez tú D-čkovú líniu. Provázky. Ježiš, já jsem spad taky. Noob. Největší noob. To pičís. Dali si mě na stůl. Dobiehame, ešte furt preberáme ten rift. Áno. Na D-čkovej linii sú dve party, využite to. Co jdem, jsou jedničky. Jo. Ale teď to nebylo jako... Zase tak Bylo to dobrý teď konc. Dobre, dáme znova hard regroup. Ty už jsi ještě zad. Můžeme podpořit. Už to tady vůbec je. Znova dáme hard regroup a... Falconová parta, Perníková parta, Pratetová parta. Pôjdu cez tú roupu, ostatní pôjdeme cez D-čkovú líniu. Jako ten push na tu A1 něco, to bylo dobrý perničku, tam asi možná zkusíme znova. Jo, Je to lepší než přes tu šestku. A1 to bylo? Ne, A2 to Je- bylo. A2. Ešte raz opakujem, Prateta parta, Perníková parta, Falconová parta. Pôjdu cez pin 2, ostatní regroup na D2. Regroupnite sa tak, aby vás nemohli zabíjať. Dáme ešte regroup, ešte ho dáme 20 sekúnd, lebo to dobiehanie je fakt na dlho. Proč to píšeš takhle? Přímo v to Jaj. Teď No, jim to tam všechno vyslepičí Free Wolf, vole. Dobre, ešte tomu dávam 15 sekúnd. Budem dúfať, že Falconová, Perničková, Pratetina parta už sú na tej dvojke. Tam si to sami sa rozhodnite, či je lepšie My jsme tady ready, jo? V pohodě. OK. Dobre, tak ešte čakáme 10 sekúnd. Vidím, že ešte dobiehajú minimálne dvaja. A2 potopená. Jo, oni neví, kde je A2 vlastně.
Dobre, ideme. Naše party. 10, Vůbec 10, nevyšlo. Hore. Up. Nezastavujte sa pri tých schodoch. Či... Veľa hráčov je zhodených, Videli. ešte to pretlačíte to Provázky. pozadu. Ale Instantne chtěla jsem vám tornáda. dát flashbang Vyhadzovať, hej? listečky. Instantne tornáda, pokiaľ je možnosť. Pojďme dolů. Piče. Já neprojdu. To je jich jak Dobre, much. znova hard drag group. Je jich tam hodně, no, ty vado. Ale hlavně ani ty dedečka moc neumírají, ty vole. Já nevím, já mám poslední dobou pocit, že je jich všude víc. Nějaký. A nás není málo. 45 nebo kolik, ne? 48 dokonce. Takže je OK. To je jako jestli jich je třeba 60, vole, to je neplatitelný. Však kdo teďka hraje? To je Slováci. Slovensko. Slováci s Kanadou. Ježiš, tak na to nemá cenu se. No, a na to třeba kouká. Tie isté party, ten istý regroup, len k tomu ešte pôjde z vrchu pôjde ešte jedna parta a to bude Vexiho parta. Vexiho parta pôjde ešte cez dvojku. Teď to chce už push se Samonem asi. Mhm. Jo, už to dobíhá nic Vexiho nové parta nezvládnu a aj asi. Eldrinova parta pôjde ešte cez hook. Áno, cez tú dvojku. Tak dávame regroup. Ještě jeden push a Summon Gatey, nebo? Jo. Dobre, dám regroup ešte 5 sekúnd, nech máme čas. Máme posledných 5 minút. Dobre, a ideme hore. Znova. Znova hore. Tak jdem. To z A2. Jdem. Jo. Já skočím tady dolů. To si děláš prdel. Jsem tam ještě ani nedoletěla. Že mě někdo stáhl dolů. Snažte sa vybehnúť tie schody, Už nefajtite běžím. priamo na tých schodoch hlavne. Aký jak Jdeme môžeš, dolů, jo? ešte To si si prežil, skoč- vieš a tam nechoď- Samogetu dať. Teď po schodech normálně to si skakuj. Oni mě přitáhli, ale víš. Odbíhám z fightu, jdu tam jí dát. Nevím. Se ty kuše debilní mě vypnou. Vydržel jsem tam naživu 10 sekund, ani ne, ty vole. Počkáme na Samongatu rovno, áno? A kde je ten Samon? Snad jich doběhnu. Čekáme na něj. Ale já zároveň běžím. Už si kde si Taky vyšiel? no. O, Akechi. Kastím. Škástí. Asi Samon, buďte ready. Všetci na Samongatu. Jsme. Super. Všetky melee party pôjdu cez 6, cez 7 a všetky rangetka pôjdu cez 5, vyskúšame to. A teraz hneď naskakujte, ešte sú tam hráči. Já jsem zdесь.
Hej, to si dělají prdel, ty vole, tam ani ještě nedoletím a hned mě zhodijou. Pokiaľ možno nejaký hráč, ktorý môže Jo. preberať, skúsi prebrať. Už to preberá tornáda, všetci Budeme skákat tornáda, přímo čo sú krajce, dole, jak je, jo? Přímo tak ke na stonu. Media Daveu. Bojovat přímo na stonu. Proč jim tam? Nevidíte Máte jejich Media samon Daveu někde? A doskakujte. Místo doskakujte. Tí, čo sú zhodení, tak cez sedmičku, áno, môžete dobiehať. Yep. Heale. Já mám stun. Ne, to se nemůžu. To. Furt dobiehame. Konečně to Resurrection Stone, nice. Tornada, non-stop tornada na tú... Perničko jsem mrtvá. Prosím vás, tie rangetka fokusujte. Na prvnička rovnou. Non-stop tornada na preberanie. Máte provázky. Falcon preberá, tornada na ňo. A jak mě nechají přebírat. Snažím sa dať kámo. insta-resurrect. Ešte sekunda. Up. Pekne. Pěkně. Nádhera. Ale dobíhají Už to hodně tam z Česky. fajtíme. Tam musí být někde Roztiahnite sa, aby samon. vás tie spíry, tie plošaky Vidím samon. nezabili toľko. Já se ti vyvajpuju. Rangetka, kľudne sa postavte trošku my máme vyššie, po samonu. ak viete dostrieľať. Škoda. Na A2 sú hlavne rangetka a fokusnite ich. Na Ačkovej, Bčkovej línii sú rangetka. Ještě furt bojujem. Konec. Ne, asi konec.